Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať je s vámi se všemi. Drazí příbuzní zesnulého, drazí bratři kněží, jáhní, všichni vy, drazí farníci, a ti, kteří přišli z větší, přijeli z větší dálky. Vy, přátelé, v krojích ze Slovácka, z rodných Milotic, co je Jana Krista, z Vacenovic, odjinud. My všichni máme být spolu účastníci rozloučení s Kristovým knězem, s kněžskou osobností, která se velmi zapsala do srdcí dokonce několika generací tady trnavské farnosti. Co je nejdůležitější, je, že pohřbu otce Jana se osobně zúčastní vítěz nad smrtí. Ten, který řekl, já jsem přemohl smrt. Ten, který je nadějí nás všech, že nejdeme do prázdna a do nicoty, ale do plnosti, kde je všechno, po čem toužíme. A tak otevřme svá srdce, Pán má volný přístup ke každému z nás, aby nás mohl naplnit svou nadějí, svým světlem, svou útěchou a nakonec i radostí. A je dobře, že písně, které slyšíme, mají toho ducha radosti a vděčnosti. Lítujme svých hříchů. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a všem, že často hřeším, myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to marvelika vina, proto prosím Matku Boží Pannu Marii, všechny anděle zastavé, i vás, bratři a sestry, abyste se za mne Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Věříme a vyznáváme, že těm, kdo umírají ve spojení s Kristem, dáváš účast na jeho smrti a zmrtvých vstání. Dej, ať také tvůj služebník a náš bratr kněz Jan, který se stal Kristu podobný ve smrti, dosáhne i slávy vzkříšení. Skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení ze Skutků apoštolů. Petr se ujal slova a promluvil. Teď opravdu chápu, že Bůh nikomu nestraní, ale v každém národě, že je mu milý ten, kdo se ho bojí a dělá, co je správné. Izraelitům poslal své slovo, když dal hlásat radostnou zvěst, že nastává pokoj skrze Ježíše Krista.
Bratři, žádný z nás nežije sám sobě, ani neumírá sám sobě. Neboť žijeme-li, žijeme pro Pána. Umíráme-li, umíráme pro Pána. Ať tedy žijeme nebo umíráme, patříme Pánu. Vždyť právě proto Kristus umřel a vstal k životu, aby se stal Pánem nad mrtvými i nad živými. Všichni přece budeme stát před Božím soudem. Vždyť v písmu se říká, jakože jsem živ, pravý Pán, přede mnou poklekne každé koleno a každý jazyk bude velebit Boha. A každý z nás tedy. Ježíš řekl svým učedníkům, přišla hodina, kdy Syn člověka bude oslaven. Amen, amen, pravím vám, jestliže pšeničné zrno nepadne do země a neodumře, zůstane samo. Odumřeli však, přinese hojný užitek. Kdo má svůj život rád, ztratí ho. Kdo však svůj život na tomto světě nenávidí, uchová si ho pro život věčný. Jestliže někdo chce sloužit, ať mě následuje, a kde jsem já, tam bude i můj služebník. Jestliže mi kdo slouží, Otec ho zahrne pod stůl. Pokoj vám, přátelé, Boží děti. Vy všichni v tomto kostele, který nestačí, aby pojal velký zástup těch, kteří se v této chvíli touží rozloučit s knězem, který jim hluboce patřil, který nás opustil v požehnaném věku 95 let, poté co víc než půl století byl zde v Trnavě také emeritní kanovník metropolitní kapituly u svatého Václava v Olomouci, otec Jan Krist. Jako duchovní otec a pastýř vás všech přišel jistě mnohokrát do kontaktu s vámi. Tak mi jen tak napadlo, že ty z vás, které křtil tehdy dávno, kdy jsem přišel, ti už mohou mít dnes své vlastní vnuky. Neboli dotkl se životu 3 generací svým vlivem, svým kněžským působením, svou službou.
Nikdo, ani on sám, zesnulý pan kanovník, by jistě nespočítal, kolik za svůj život sloužil mší svatých, kolikrát vyslovil ta zázračná slova: vezměte a jeste, vezměte a pijte, to konejte na mou památku. Slova zázraku, kdy chléb a víno se skrze slova i víru kněze mění v nebeský pokrm pro vás, Boží lid. Kolikrát ve křtu řekl: od této chvíle patříš ke Kristu na věky. Kolik tisíců a tisíců rozhřešení za svůj život udělil, když se stal jako kněz nástrojem smíření člověka s Bohem a vnitřního uzdravení. Kolik svadeb, hodin náboženství, prvních svatých přijímání s vámi prožil, absolvoval, ale i kolik rozloučení se zesnulými, kolik jich vyprovázel z vašich rodin na věčnost. A dnes je to on, otec Jan Krist, který leží zde v rakvi, a kolem něho ten velký zástup, farní rodina i přátelé, příbuzní, i my, jeho duchovní přátelé, spříznění kněžství. A máme společný úkol. A my víme, jaký. Abychom společně tento kněžský život podali Bohu jako obětní dar s prosbou, aby ho Bůh proměnil svým nekonečným milosrdenstvím v hodnotu věčné ceny. Aby i nad ním zaznělo to, co jsme slyšeli před chvílí: Pane, oslav své jméno. A odpověď z nebe: oslavil jsem a ještě oslavím. Tajemná slova, velké naděje. Každé pohřební loučení by se mělo proměnit v rodině křesťanů v díku vzdání. A díky i vám, že svou účastí, pozorností i zpěvy máte na tom svůj výrazný podíl. V tomto období se konají dožitkové slavnosti, ale ne při všech se děkuje. Může to být i na úrovni pouhé veselice či folkloru, ale vědomí, že všechno je dar Boží. Kam si mizí? Někdo může nabídnout, že období sucha způsobilo, že úroda je slabá. Ale zrovna předevčírem v dubu při takové slavnosti díku vzdání za úrodu sám ministr zemědělství vyslovil slova poděkování a řekl, že letošní úroda navzdory suchu vůbec nebyla špatná a že právě v rezortu zemědělství víc než ve všech rezortech vládních platí nadčasově ono, jak Pán Bůh dá. Chtěl bych říci, že i pohřeb kněze představuje jakousi ženu, o které mluví sám Ježíš. Říká, že jeho žen je hojná, ale dělníků je málo. To pocítil i otec Jan ve chvíli, kdy se jako mladý muž rozhodl následovat Krista se vším všudy, nabídnout mu svůj život, své síly i ty dary, kterými ho Bůh vybavil. Náš otec arcibiskup Jan, který je mimo diecezi, protože jinak by zde určitě nechyběl, se s ním znal déle a lépe. A když jsem mu dal otázku, za co by bylo třeba dnes výslovně otci Janovi poděkovat,
řekl, že si váží jeho kněžské poctivosti v péči a službě bližním, Bohem svěřeným duším, to jste vy. Že pokud mu síly stačí, snažil se vždy kněžsky i lidsky sloužit. A pak ocenil i jeho vzdělanost, znalost cizích jazyků, schopnost stále rozvíjet v sobě vlohy i poznání, které mu Bůh dal a které on dále nabízel a sdílel s vámi. To je jistě výzva i pro kněze dnešních dnů. I těch zde vidíme dosti. Abychom se všichni snažili ve svém poslání plně se stávat sami sebou, nespokojit se s jakýmsi nezávazným průměrem svých možností, ale pracovat na sobě neustále. Jít dál a výš. Jak říká náš svatý otec František, křesťané dnešních dnů si nemohou si dovolit zůstat průměrnými. Tím by Pán neposloužil. Spíš ho nějak zamlží. Pokud mluvíme o tom slově díku vzdání, chtěl bych připomenout, že v našem národě podle průzkumu na otázku, zda existuje Bůh, většina lidí říká ne. Nebo spíše ne. Mnoho jich řekne nevím, nebo nezajímám se o to. A jen menšina jich řekne věřím, nebo spíše věřím. A jen sám Pán ví, jaké je procento těch, kteří by řekli, věřím z celého srdce a neumím si představit svůj život bez víry v Boha. Nedávno jsme s mladými studenty počítali, kolik tepů udělá lidské srdce za jediný den. To není tak těžká matematika. Nakonec zjistíte, že je to přibližně 80 000 úderů za jediný den. Kolik je jich za rok? Kolik je jich za 80 let života? Nebo za 95 let? To už je číslo hodně vysoké. Přitom, kdyby naše srdce na chvíli zakolísalo, tvrdě to pocítíme. A kdyby se zastavilo, okamžitě upadáme do koumatu a následně do smrti. Jaký je to dar? Od koho, přátelé? Kdo je ten, kdo nám vsadil do těla tento orgán a nastavil a seřídil ho tak, aby vydrželo tak dlouho nás držet při životě. A přitom si představme, že v našem národě jsou možná i miliony lidí, kteří za celý život neřekli Bohu jediné děkuji. A takových darů jsou miliony v nás i kolem nás. Kolik platíme za energie, jako je elektřina, plyn, voda a tak dále. Ale třeba za tuto vzácnou energii srdce nám nikdy nepřišlo nějaké inkaso, jaká by to byla suma. Jen zní tichý vzkaz evangelia z úst Ježíšových. Zadarmo jste dostali, zadarmo dávejte. A to je nejvyšší úkol pro každého stvořeného člověka. Kdo ho nepřijme a nepochopí, zůstane kdesi mimo. Jeho život může jít do zmaru a do prázdna. Ano, život je dar, který i my máme proměnit v dar, v odezvu lásky k Bohu a k blížním. Nezapomeňme
děkovat denně a stále. Nevděk vládne světem, ale my ho můžeme naplňovat stálou vděčností. A vy, přátelé, kteří v této chvíli jste třeba co si pochopili silného, neděkujte jenom za sebe. Děkujte zástupně i za ty, kdo nikdy Bohu neřeknou jediné děkuji. I to má svůj význam. K tomuto vést lidi bylo i smyslem života zesnulého otce Jana Krista, pana kanovníka. A my za jeho život děkujeme Bohu. A děkujeme i jemu a modlíme se za to, aby Pán žně a sklízně i jeho skutky a oběti sklidil ke své slávě, k našemu prospěchu a k jeho spáse. Také víme, že ze všech stvořených lidí v dějinách Pánovy země byla jen jedna stvořená bytost bez hříchu, která ve smrti nepotřebovala odpuštění. Byla uchráněna každého stínu zla. Je jí zasvěcený i tento vámi krásně opravený a udržovaný kostel navštívení Panny Marie. Ona jediná byla ve smrti přímo vzata do plnosti věčné slávy. My, její děti, každý z nás potřebujeme odpuštění. Náš život bude ve chvíli smrti poznamenán i tím vším, co jsme nevykonali, co jsme zanedbali, všem jsme se odchýlili od Boží vůle. A Bible říká jednotně, všichni jsme zhřešili. Proto v této chvíli prosíme, aby Boží láska se milosrdně dotkla i našeho zesnulého bratra Jana a odpustila mu, čím pochybil ve svém životě. Aby mu náš drahý Pán nebyl soudcem, ale spasitelem. Bývá zvykem, že při pohřbu jsou přítomní vyzvání, aby mu odpustili i oni, pokud je snad v životě něčím zarmoutil. Ale myslím, že nemáme ani my zapomenout ptát se, co jsme my zůstali dlužní jemu, v čem jsme my mu mohli být nápomocní víc, aby i on za tím tajemným prahem odpustil i nám. Končí homilie, začíná bohoslužba obětí. Kéž s obětními dary chleba a vína. Proměníš ty náš drahý Spasiteli, život náš a naše vzkříšení a smíření, i život tohoto svého služebníka a obejmeš ho svojí láskou na věky věků. Daruj církvi svaté kněze, kteří žijí pro službu tobě a bližním. Přiveď svět k uznání duchovního přínosu služby kněží. Veď rodiče k tomu, aby proboudili v dětech smysl pro oběť a kněžskou službu. Posiluj nemocné kněze, zvláště ty, kteří jsou vyčerpáni obětavou službou Božímu lidu. Uveď svého zemřelého služebníka kněze Jana pro Ježíšovo vítězství nad smrtí do věčné slávy. Přidruž ke společenství svatých všechny, které jsi na tomto světě obdařil milostí svatého kněžství. Všemohoucí Bože, ty jsi Pánem a dárcem života.
daruj věčný život ve svém království zemřelému knězi Janovi, aby tě se všemi svatými chválil a oslavoval na věky věků. práce i bolesti jeho pozemského života. A když pro něj skončilo, co bylo časné, ať vidí v plném světlu, co vykonával věrně svou kněžskou službou skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždy a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a volá.
Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. Toto konejte na mou památku. Tajemství nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Vysvoboď nás ze všeho zlého, Bože, a dej našim dluhům soudí. Zmiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchů, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. A podle své vůle jít naplnit pokoje a veď ti jednotný, neboť ty žiješ a králuješ na věky věky. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkovi. Amen.
pokrm věčné spásy a svěřujeme tvému milosrdenství zemřelého kněze Jána. Dej, ať plně poznává bohatství tvé milosti, z něhož zde na zemi štědře rozdával tvému lidu. Prosíme o to skrze Krista, našeho Boha. Můžete se posadit všichni. Prosil bych ty, kteří se přihlásili, že chtějí promluvit, tak teď je tady prostor na promluvy civilních řečí. Přišel na svět. Musím dnes poděkovat cigánce, že se její proroctví nevyplnilo. Narodil jsem se totiž jako dvojče. První přišla na svět sestra a porodní babka náhle vykřikla: Jejda, vždyť je tam ještě jeden. To jsem byl právě já. Byl jsem tak maličký, že cigánka, která byla u porodu přítomna, říká: Sežeňte honem kněze a rychle ho nechejte pokřtít. Je tak malý, že dlouho nepřežije. No a vidíte, sestřička brzy zemřela a já jsem tady díky Pánu Bohu dodnes. To byla nezapomenutelná historka, jeden z mnoha příběhů, které jsme od otce Jana slyšeli za ta léta vyprávět. Tato přibyla k dobru vždy při oslavě otcových narozenin. Naposledy jsme ji slyšeli v přímém přenosu v pátek 24. dubna 2015. Slavili jsme dožitých úctyhodných 95 let našeho dlouholetého duchovního správce. A dnes jsme tu v kostele navštívení Panny Marie a scházíme se znovu s naším milovaným otcem, tentokrát naposled. V Trnavě žil nepřetržitě dlouhých 52 let. Pokud mu to zdraví dovolilo, byl denně přítomen na mši svaté. Byl opravdovým pastýřem nás všech, farníků z Trnavy i Podkopné Lhoty. Dokázal připravovat cestu lidem k Ježíši a zároveň vedl své ovečky na cestě k Pánu. Každý s tím máme své určité osobní zkušenosti. Když jsme se do Trnavy nastěhovali před 19 lety. První večer po nastěhování jsme se cítili osamocení v novém prostředí, kde jsme pořádně nikoho neznali, a tak naše první kroky vedly na mši svatou. Po ní přišel pan farář za námi a vítal nás slovy: Vy jste tady noví, tak pojďte. Pohladil malé děti po vlasech a provedl nás kostelem. Oslovil nás jako otec křesťanské rodiny a jako by nás ubezpečil: Ano, tady jste dobře. Postupně jsme se zapojovali do dění kolem fary. Tam jsme poznali nejrychleji starousedlíky, získali první kamarády. Ministrování syna, zpívání a hraní ve škole, farní sbor, brigády kolem fary, práce ve farní radě, Matice svatostická, čtení při liturgiích, první svaté přijímání, běžmování. Otec znal určitě všechny rody a rodiny ve farnosti. Pomáhal, i když bylo potřeba, i těm, kteří pravidelně do kostela nechodili. Jeho největší láskou byl chrámový sbor. Dříve často navštěvoval dokonce jeho pravidelné zkoušky. Rád se scházel se zpěváky při neformálních oslavách a vždy si s chutí zaspíval lidové písničky. Slovácké kořeny se v těchto okamžicích výrazně ozývaly. Do vysokého věku docházel do školy učit náboženství. Přímou výchovu dětí považoval za velmi důležitou. Své pedagogické začátky nikdy nezapřel a rád vzpomínal na práci učitele. Byl taky iniciátorem toho, že se na svatém Hostýně začaly konat poutě pedagogů. Z toho měl velkou radost. A teď něco z kroniky farní. Po událostech v roce 68 získala církev u nás zase na čas svobodu. Byl obnoven kněžský seminář a bohoslovecká fakulta v Olomouci. Představení semináře hledali farnost, v níž by mohli přes prázdniny přebývat bohoslovci. Otec Jan se nabídl, že pro ně postaví trnavští farníci rekreační středisko. Jak sám říkal, chtěli jsme se tak odvděčit církvi za to, že nám Antonín Cyril Stevan postavil v Trnavě kostel. Stavilo se své pomocí, s radostí a s velkou chutí. Než se však dílo podařilo dokončit,
Přišla k nám do vlastní internacionální pomoc, fakulta byla zrušena, život církve opět omezen a rekreační středisko v Trnavě převzal státní podnik ze Zlína. Milí občané, každý, tak jak tu v této chvíli stojíme, by mohl vyprávět a vzpomínat. Kdybychom to uměli všechno sepsat, vznikla by krásná, autentická kniha ze života vesnického pastýře, který měl rád své ovečky. S láskou je vedl na cestě k Panně Marii, jejímu synu. Celý svůj život obětoval Bohu. Však ten, který vás k sobě povolal, má tuto knihu určitě již dávno napsanou. Budeme pořád v našich modlitbách na vás vzpomínat. Vážení skuteční hosté, dovolte mi, abych uctil památku zesnulého pátra Jana Krista i já a rozloučil se s ním jménem obecního úřadu Milotice, obce, ležící v části Moravského Slovácka, kde se zesnulý narodil. Loučí se s ním nejenom jako starosta obce, ale i jako jeden z mnoha věřících lidí. I proto si velmi vážím zesnulého pana faráře a jsem hrdý, stejně jako my spoluobčané, že jsme byli rodáky tohoto vzácného a obětavého kněze, dobrého a srdečného člověka. Je nám líto, že opouští tento svět, ale zároveň víme, že smrtí končí pouze jeho pozemské poslání a že Otec Krist bude očekávat slavné vzkříšení. A tak vám, Otče, děkuji, že jste svým příkladným životem, svou dlouholetou duchovní činností kněze místní farnosti a kanovníka metropolitní kapituly u sv. Václava v Olomouci dělal dobré jméno naší obci. Věřte, že budete dlouho zachován v myslích a srdcích vašich rodáků a že na vás budou s láskou a úctou stále vzpomínat. Vaším skonem odchází poslední kněz narozený v Miloticích. Proto prosíme našeho Pána, aby i na vaši přímluvu vyrostl v dalších letech i u nás, váš zástupce, aby i naše obec měla ve svých řadách dalšího z kněží. Otče Jene, než Kristus, jehož jste pevně věřil a celý svůj život jej věrně následoval, bohatě splatí, co jste pro něj i pro své farníky vykonal. Odpočívejte v pokoji. Vážení smuteční hosté, odejde-li člověk, zanechá za sebou stopu v srdcích a vzpomínkách svých nejbližších, přátel a známých. Páter Jan Krist za více než 50 let života v naší obci se zapsal do srdcí a vzpomínek všech trnavských rodin. Přestože se narodil v úrodném vinařském kraji, v Miloticích na Vyškovsku, s tvrdým valašským krajem a jeho obyvateli se zžil a našel zde druhý domov. Byl to moudrý, důstojný a uznávaný člověk. Nejen v době, kdy v trnavské farnosti působil jako farář, ale i v důchodu byl váženým sousedem a spoluobčanem. Tato valašská vesnice a její obyvatelé mu přirostla k srdci. Neustále ho zajímalo vše, co se zde děje, a intenzivně prožíval naše radosti i strasti. Nesmírně si přál v Trnavě dožít až do konce svého života. Vážený pátere Jane Kriste, loučím se s vámi za obecní úřad i občany Trnavy. Hluboce se před vámi skláním a vyslovuji vám velké poděkování za vše, co jste pro Trnavu udělal. Já na tomto místě vždycky děkuji zemřelému knězi a já bych to dnes rád udělal jeho jménem, ale také jménem arcibiskupství olomouckého, jménem metropolitní kapituly sv. Václava v Olomouci a také jménem nás kněží. Díky, Otče, za vaši službu kaplana, faráře, místoděkana, děkana, soudce u interdiecézního soudu v Olomouci, ale také za vaši službu arcikněze
Kroměřížského, kdy jste vizitoval děkany dlouhá léta. Ať vám Bůh všechno, co jste jako kněz a pastýř vykonal, odmění. A rád bych vám také poděkoval za hluboký a srdečný vztah k nám kněžím. Dobře se vedle vás kráčelo, přestože jste byl vzdělaný kněz, muž s rozhledem, tak jste nikdy nedal najevo ani nám, mladším a neznalým a nevzdělaným, že jste něco víc. Také bych vám rád poděkoval za váš život s Bohem. Rád jste vzpomínal a každý z nás kněží to mnohokrát od vás slyšel, jak jste potom bombardování na nucených pracích v Německu ještě jako učitel věděl, že musíte být kněz, že vám Bůh dal takto znamení. Ale také mnohokrát za svého života jste to znamení poznal a zakusil. A důkazem toho je to, že jste i v letošním roce na jaře a naposledy v červnu, když jsem byl v této farnosti, jste mě řekl, už teď tě zvu na svůj pohřeb. Byl to výraz hluboké víry, který může být pro nás kněze, ale pro každého z nás velkou inspirací. Ať vám Bůh odmění. našeho zemřelého bratra, kněze Jana, neboť věříme, že všichni, kdo zemřeli v Kristu, s Kristem vstanou z mrtvých. Děkujeme ti za všechno, co jsi mu dal, když žil mezi námi. Vždyť jsme s ním v Kristu jedno a tvá dobrota k němu je svědectvím, že miluješ i nás. A prosíme tě, ukaž nám své milosrdenství, otevři mu bránu do věčného domova a nám, které zde zanecháváš, dej, ať se těšíme slovy víry a jednou, ať se u tebe všichni zhledáme skrze Krista, našeho Pána.
jsou svaté i hroby všech věřících, neboť oni zemřeli s tebou a s tebou vstanou. Proto tě prosíme, ať v tomto hrobě náš bratr kněz Jan pokojně odpočívá a dočká se chvíle, kdy jej probudíš a v tvém světle uvidí Boha, neboť ty jsi naše vzkříšení a život, ty žiješ a králuješ na věky věků.
Tělo našeho bratra kněze Jana nyní ukládáme do země, neboť člověk je prach a v prach se obrátí. Ale Kristus proměnil všechno. Jako první z těch, kdo zemřeli, vstal z mrtvých a vzkřísí také nás a našemu smrtelnému tělu dá podobu svého těla oslaveného. A proto odevzdáváme kněze Jana, našeho bratra, tobě, Pane Ježíši Kriste, abys mu dal svůj věčný pokoj a abys ho vzkřísil, až přijde den poslední. Hasiči, pozor! Prosme všichni vzkříšeného Pána za našeho zemřelého bratra, kněze Jana, a za spásu všech živých i mrtvých. Křtem bylo do něho zaseto semeno nesmrtelnosti. Prosme Pána, ať své dílo dokoná a navěky ho přijme do společenství svatých. Náš bratr kněz Jan jedl chléb života. Prosme, ať mu Pán podle svého slibu dá život věčný a vzkřísí ho v den poslední. Prosíme tě, vyslyš nás. Náš bratr Jan konal v církvi kněžskou službu. Prosme Pána, ať mu dá účast na liturgii nebeské. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme Pána za naše zemřelé, příbuzná přátele, ať jim dá odměnu za jejich práci. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme Pána za všechny, kdo zemřeli v naději na vzkříšení, ať je přijme do svého světla a ukáže jim svou tvář. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme Pána také za všechny, kteří se o našeho bratra Jana v jeho stáří a nemohoucnosti starali, kteří ho navštěvovali a posluhovali mu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme Pána za nás, za všechny, kteří jsme se zde ve víře a lásce sešli, ať nás Pán shromáždí ve svém slavném království. Prosíme tě, vyslyš nás. Neboť ty, Pane, naše útočiště a síla, a tvá je všechna moc a sláva na věky věků. Amen. Věříme, že nad otevřeným hrobem je otevřené nebe nekonečné boží lásky a milosrdenství, které čeká jako domov na nás všechny. V této chvíli sjednoťme všichni své hlasy v modlitbě nejdražší, jakou známe a kterou nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Ať se tam všichni u něho sejdeme. Otče náš, jenž jsi na nebesích, Posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Bože, víme, že náš život je krátký a že neznáme hodinu své smrti. Ale víme také, že ty jsi věčný a tvé milosrdenství nekonečné. Dej nám svého svatého ducha, abychom ti ve společenství tvé církve po celý život poctivě a svatě sloužili. V tebe vždycky věřili
a na tvou pravdu vždy spoléhali. Abychom v tobě měli svou naději a prokazovali lásku všem lidem. A až náš pozemský život skončí, otevři i nám své věčné království skrze Krista, našeho Pána. Amen. Odpočinutí věčné dej mu, Pane, a světlo věčné ať mu svítí. Já vím, ale počkejte, bude děkovat za... Mně zůstává jenom povinnost poděkovat všem a rozloučit se se strýčkem. Takže děkuji vám, otče biskupe, za bohoslužbu a slova útěchy. Děkuji také otcům děkanům, Fischerovi a hlavně Sedláčkovi a otci Matúšu za podporu a pomoc strýčkovi. Ostatním kněžím a řadovým sestrám děkuji za jejich modlitby a doprovod na poslední cestě. Dovolte mi však poděkovat také osobně paní Štěpánce Vitoslavské, Anežce Barboříkové, Václavu Barboříkovi a Veronice Pěckové a také jejich rodinám, protože bez jejich podpory, bez podpory jejich rodin by se těžko mohli o strýčka tak starat. Děkujeme také všem, kdo jakýmkoliv způsobem pomáhali strýčkovi a dopřáli mu v podstatě dožít na faře v Trnavě. Děkujeme farníkům, zpěvákům, muzikantům za dlouhodobou spolupráci. Vám, strýčku, děkujeme za váš neustálý zájem o každého člena naší rodiny. Vždy jste měl pro nás pochopení a slova rady. Na vaší faře jsme nalézali jen radostné prostředí a měli jistotu, že si na nás a na naše problémy najdete čas. Ať vám to Pán Bůh odplatí. Narodil jste se jako moravský Slovák, ale většinu života jste prožil na Valašsku. To jste si zamiloval, zde jste se rozhodl, že chcete být pochován. Aby se vám zde dobře po dlouhé práci odpočívali, přivezli jsme vám i hrst hlíny ze zahrádky rodičovského domu. Budete tak odpočívat v půdě rodného Slovácka i milovaného Valašska. Moc vám za všechno děkujeme. Ať vám to Pán Bůh odplatí a vy uslyšíte slova: pojď, služebníku dobrý a věrný. S Pánem Bohem. odpočinutí věčné dej mu a všem věrným zemřelým, o Pane. A světlo věčné ať mu svítí, ať odpočívá ve svatém pokoji. Salve Regina. Mater misericordie, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Hebe, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Filos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Venie Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria.
Amen.